svaly, jako na vypracovaný jako postavy. Podej, podle těba. Nerozesmívejte mě. Ale co mi je tady, co to je? Anička Antiko, poče, perepelne, pani Pirko, vod. Čau, vítáme vás v dnešním studiu Relax. Já jsem Jasmin, se mnou je Oliver. Ahoj. Karinka. Ahojte. A Vojta. Děkuju. Dneska budeme pít na rychlost, ale taky soutěžit v šikovnosti, což může být pro někoho celkem složitý. Ono to je něco jako taký multitasking, ne? Uh-huh. A víš o tom, že muži dokážou robit takže jednu věc naraz a poriadně, a ženy jsou šikovné a dokážou robit víc věcí naraz. Ty to máš jako? Jako někdy to není pravda. U žen. U mužů vždycky, mi přijde. Jako u nás je to prostě běžný, že my neumíme dělat prostě dvě věci naraz, ale jsou i ženy, který opravdu jako neumějí tohle dělat. Je to tak? No. Vy jako? Jak jsi na tom? No já dokážem vyjat věci naraz. Jako žena, veď já taky. Dobrá. A co to třeba je jako, že seš na telefonu, vaříš, nebo hoděláš řepy jako, nebo... No buď umývám riady, do toho robím něco na telefoně, alebo podcast. Učím se, ano, počúvam, alebo normálně varím, do toho čítam knihu, hocičo, robím si domáce úlohy, ano. No tak potom dnešná súťaž nebude pre vás ťažká, dievčatá. Dnes ide o to, otvorte ledničku, dobre počúvajte, ano. Každý z nás má 3 poháre. Krásne si rozloží 3 poháriky, vyberie si jednu príchuť, napríklad kaktus, okay. Rozlejem si kaktus do 3 pohárov a keď vás odštartujeme, tak musíte to čo najrýchlejšie vypiť, rýchlo preklopiť pohár a takýmto nejakým tempom hodiť pohár do tejto misky. A kto to stihne najrýchlejšie, ak to trafí všetky 3, tak vyhráva. A ten, kto prehráva, predtým som si niečo prichystal, ale to vám nepoviem. Tak poďme na to. Nech sa páči, slečný. Hop. Vojto, hop. Díky, brácho. Čo tam máte? Co tam bude dneska? Kaš. Co chceš, dostaneš. Patriček sobě. Hezký. Jdi do všeho naplno. Měj se jako král. Já mám, jestli můžu já otázečku. Jasně. Takže, Karen, ty máš patříme k sobě? Ano. Kdo je tvůj, nebo jak by měl, co by měl mít za vlastnosti tvůj ideální partner? Co říkáš na to postavy? Když se podíváš na mě nebo Olivera, víš, jakože vidíš takovouhle muskulaturu pevnou, líbí se ti jako fitness, jako kluci? Tak jakože mně je to nějaké podstatné, hlavně tě zamerávám se na ten charakter a na tu personality člověka, ale samozřejmě musíme nějako přiťahovat. OK, tak keď sa tak rozbehla, nech sa páči, môže sprvá. Poď. Ja ti rozlejem tvoj relax multivitamin do 3. Štartneme ťa. Nech sa páči, môžeš si pohľadkať svoju flašku. Štartneme čas. A musíš to čo najrychlejšie vypiť a trafiť to do tej bedničky. A preklopiť a teda... Presne tak. Keďže máš to zoznamku, tak musíš takto ukázať chlapcom, že vieš niečo rýchlo robiť. Nech sa páči, 3, 4, akcia. Poď. Ale nevylievaj, nevylievaj, poď. Hezký. To za to, že... Pink. 7 sekúnd. Oh. Tak to bolo moc silno, trošku slabšie. Ideš, poď. Kaš, nevylievaš? Dopí. 15 sekúnd, ideš. Hop. Wow, au. Skoro. Ale to bolo tesný. 21 sekúnd, 20, 23, 24, ideš. Ej. Takže 26. 6 sekúnd a ani jednu netrafila. Nula. Si ready? Som ready. Ukáž, fakt si ready? Jsem ready. No pojď, ideš. Ale ty. Ale hned z hurta. Já jsem se snažila nevylievať, proto mi to išlo pomalý. Hned z hurta. No tak na tohle nemám ani co říct zase. Tak toto byl hod, hej, podle těba. Nerozesmívejte mě. Neříkej, už 20 sekund prošlo. No pojď, a teraz podejme to strel. Hezka. Je to tam, pojď, jeden bod. Ještě malinko. Ještě trošku, pojď. Tak, kolik? A strel to, ideš. Ale! 35 sekund. 3-4. OK. Toto nie je proti pravidlám, takže akože šikovný. Vylievaš? Ideš. Tak počkej, Vášho. Aha. Takže umím jenom chlastat, dobře? Tak nevadí. 16 sekund a daj tam veľkú nulu. Dobre? Poď, ja ti to naleju, poď. Jak se cítíš, brácho, dobrý? Tak já to vidím na výhru, keďže tam vidím samé nuly. Tak 3. Počkej. Pojďme na to. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Ale co mi je tady, co to je?
Zbírám to, neboj. Pojď a pojď, brácho. A pojď rychle. Tři. Cože? Já. 16 sekund a 2. A Jasminka hodila tiež 2, ale mala viacej sekund. Takže asi Oliver Mihal. Počkaj. Či? Nie. Alebo rozstrel? Rozstrel. Rozstrel. Toto je špeciálna miska, kde máme extrémne špeciálne úlohy, ktoré nie sú jednoduché. To mi verte. A my s Oliverem vymýšlíme vždycky po 10. večer, vi? No áno. Tak spolu a pak to vždycky přineseme sem. A ty tam máš co? Prozrať svého nejoblíbenějšího influencera. No dobré, tak teraz jdeme. Koho, počkej, koho nesnášíš? Koho nesnáším? A jako neříkej, je, mně se líbí, teraz že... Ne, řekni, toho nemám ráda, protože chodí pozdě spát. Nemá... Jméno. A to není, to je youtuber, to není tak influencer. Jo, tak jo. Mike je pán. Pojďme radši pryč. No. Co ty? No, takže já mám... Toto si vymýšlela ty včera po 10. Přišti to. Řekni bez chyby. Anička antikopočere popaví... Jazykolami. Chceš teda profesionálova, aby to přečet nejdřív, jak to zní, to no, nedívíš. Řekni bez chyby, Janička Antikopočere Papinovičkovičkovičková má nejkulaťou linkatější kuličku na světě. No dobré, zatím vyhráváš ty, keď ťa porazím, tak je tak, OK. Řekni bez chyby. Anička Antikopočere Papinovičkovičkovičková má nejkulaťou linkovanější kuličku na světě. Vyhrává Jasmína, gratulujeme. Nevadí. Důležitý je dneska, kdo porhrá. Já si myslím, že asi... Prohral jsem já, lebo jsem nevěděl povedat ani tuto českou věc, takže prohral jsem já. No a ten, kdo prehrál, to jsem mal připravené, že zmiešame všetky tri drinky, které tu máme do jedného a bude to muset vypít, keďže se nenapil wow. Poriadne z tohto. Takže to seš ty? Ano, jsem to já. Tak já mám vymyslenou kombinaci. Začněte, holky. No pojďte do mě. Idem, hej, pojď. Nedoslovně. Oh. Dobre, dobre. Ale stačí, veď, ja už nemám to kam dávať. Tak, na ex, bratře, na ex. Jak to sme dali? A do dna. Dali, dobre. Jo? Dali sme. Tak na ex, kámo, poď. Poď. To dobře pustil. Olíku. Poď. Poď. Poď, kouzírek, dělej, poď. Ešte, ale tak, no to, musíš, ale tak to sú dva gogy. Dva gogy, Oliver, dva gogy, to neznáš, hádam. Hele. Bohužiaľ, nedávam to. No, bratře, dneska som oficiálne prehral. Skladám vám všetkým hold. Ani tam som neúspel na svojej vlastnej aktivite. Ani som nevypil zmiešaný drink, ktorý som si pre vás prichystal. Takže klobúk dolu pomyselný. Dneska ste víťazi vytrája. Zatleskajte si. A my sa vidíme... V ďalšom dieli Relax Studia na budúce. A my sa vidíme u příštího dílu Studia Relax každý úterý ve 4 hodiny. Ahoj. Čus. Okay.